V rámci 11. ročníku hodového tůlání po pulgarských sklepech otevřelo symbolicky v 11 hodin dopoledne 11 vinařů. Letošní akce se těšila mezinárodní účasti, kromě tuzemských návštěvníků totiž dorazili také hosté ze Slovenska a z Maďarska. Příprava už trvá zhruba půl roku, řešíme vlastně, kdo bude mít otevřené sklepy, řešíme propagační materiály, propagace pro vinařský fond a je to docela náročné. Účast se zatím zdá velmi dobrá, ale uvidíme, až všichni budou mít stupenky prodané. A o jaká vína je letos největší zájem? Největší zájem je o polosladká vína. Už jsou tady takový jistý stabilnější lidé, kteří se mězí každý rok. Máte východní Čechy, jižní Čechy, okolí Brna, dojeli nás sem zase přátelé z Maďarska, jo, takže Slovensko se mězdí, Kysecko je Nové Mesto. Jo, takže ta účast je tady velice pěkná a říkám, každoročně je to lepší a lepší. Bulhary, to je krásná vesnice. Starosta, to je nejlepší chlap tady. Lidi, strašně hodní, vstřícní a jsme rádi, že jsme tady Bulhary. Ať žije vinečko, ať žijou sklepy. Na zdraví. Jste tu na otevřených sklepech poprvé, nebo už jste tu nikdy byla? Už jsme byli asi pětýkrát. A jak se vám tu líbí, jak byste tu akci zhodnotila? Strašně velmi se nám líbí a s pánem starostou z Bakonšárkaňu z Maďarska chodíme každý rok. A jaká vína vám nejvíc chutnají? Palava. Účastníte se pravidelně, nebo jste tu poprvé? Poprvé. A jak se vám tu líbí? Krásné to. Hodně vína, hodně jídla, hodně smíchu, no. A jaká vína vás nejvíc oslovila? Spíše červená. Červená je těžká, zemitá. Už 7 let se otevřených sklepů účastní také Václav Baštíř. Za těch 7 let, co tady máte otevřeno, jak se změnily znalosti a zájem lidí o víno? Řekl bych, že ty znalosti se nám posouvají opravdu dopředu, že lidi už vyhledávají vína, který jim chutnají, umí si v těch vínech najít to svoje a berou vína opravdu tak, aby jim chutnali, aby je naplňovali. A už to není jenom, co naleješ a já to vypiju, opravdu si najdou, že někdo chce sladší víno, někdo chce suší víno a najdu si tu odrůdu, která se jim stává oblíbená. Určitě to tak dneska je lepší. My jsme tu vlastně jakoby z těch zakládajících členů, takže od prvního ročníku pořádáme otevřené sklepy, zúčastňujeme se jich a musím říct, že ta akce je čím dál lepší, je to velice pozitivní, děláme to z nějakého nadšení, protože nás to neživí, ale určitě každý rok se do toho budeme zase pouštět, protože ta atmosféra je úžasná a podporuje to nějakým způsobem tady ten naši obec. Kombinace pohostinnosti vinařů, dobré organizace a zejména kvalitních vín zaručí úspěch u návštěvníků. Vinařů jsme se proto na závěr reportáže zeptali, jak hodnotí loňskou úrodu. Myslím si, že ten loňský ročník byl celkem přijatelný, byl pěkný. Jo, na ty počátky, které tam byly, vlastně ty, že to měl třeba méně kyseliny nebo tak se to poladilo a jako fakt jako dobrý. Myslím si, že ke konci roku fakt je to pěkné, uložené. Kolik je třeba mít připraveno vína na takovou akci? No, co dáváme tady, tak vlastně na koštování je tady nějakých 5 vzorků základ, jo, a vlastně potom, co prodáte, jak se komu líbí. Loňská úroda byla velmi dobrá, že jo, což loňská už byla, my teď očekáváme tu letošní, tam se jí trochu bojíme, protože ten stav v tom zemědělství je strašně špatný, vzhledem těm hrabošům, který nám dělají obrovský škody a i v těch vinicích se to projevuje, tak se bojíme, jaká úroda bude v letošním roce, ale loňská byla skvělá.